Pojďte ven! Pojďte ven! Pojďte ven! Pojďte ven! Hej, pojďte ven, kde jste? Klape! Hej, je tu někdo? Hej, pojďte ven! Pojď! Ruce! Je tam někdo ještě? Je tam ještě někdo? Kolik vás tam je? 5, 6? 6 asi. Tady, možná tam ještě někdo je, jo? Dobrá práce, ale myslete na to, jo? Že ono fakt se stačí dvakrát loknout a jdeš do limbu, ne? To je hrozně nebezpečný. Letadle toho kouře.